Josef Mareš. Pan Josef Mareš, bývalý vedoucí prvního oddělení. Ano. Jinými slovy, šéf Mord Party. Ano. No to je tak. Nebude vám vadit malý výslech? Tak nejsem zvyklý na to, no. Tak nejste. Zkuste to. Takhle, vy jste vlastně, to půjde. Vy jste zároveň scenárista. Ano, to se k tomu nestýte se. To můžete říct. Máte za sebou případy prvního oddělení? Ano. Bude pokračování po novém roce? Třetí řada, no. Třetí řada. Seriál 90. Což bude patrně o mordech z 90. let. Jste jako zatím odpovídáte hezky, ano, ano, ano. No ale zároveň jste herec. No nejsem herec, ale vždycky, když jako něco napíšu, tak se snažím se tam jako podepsat tím, že se tam projdu kolem. Pojďme se na to podívat, já myslím, že tam ten herecký výkon byl naprosto jasný. A přijíždíte na místo činu? No to jsem řídil, no. To jste si i řídil? No. No ne, tam z toho výrazu tváře je všechno. Pan režisér mě strašně chval, říkal, že jsem hodně dobrý. No. Že jo? No ne, no já... Poprvý, jako... Já jsem hned věděl, co tam je, k ty popelnici. Vypadá to na mord, potřebujeme vyjezd. Někoho z prvního oddělení. Někoho z prvního oddělení. No já jsem měl ještě takový nápad, jsme měli, že jako budu první policista, který se v tom seriálu objeví. Uh-huh. Což teďka v 90. jsem taky jako. Takže vy píšete, abyste si zahrál. No a teď už jsem si dal i mluvící roli, jako. Kolik vět? To je někdo od policie, ne? Ne, ne, ne. To je kamarád, na něj dojde taky. Jo, taky. No, tam to vzniklo tím, že v těch 90. jsme kamarádi s Ondrou Vetchym a s panem Kozákem, on se tady představil teďka, takže dohromady jsme taková trojice a Ondra tam chtěl strašně hrát, ale protože to je vlastně takový jako před prvním oddělením, co se stalo, teď už to můžu říct, protože dva díly ušly na Fabiofestu, takže už se to trošku profláklo, tak tam tomu Kozákovi nějakých 30 let, on teda říkal, že to zahraje, že to pro ní žádný Jasně. problém není, ale jsme nechtěli, že by to ty diváky pletlo, že jedině on by tam byl a ostatní jako by tam nebyli, tak aspoň jsem vymyslel prostě roli praporčíka Vetchýho, který jsem jako já a který tam poprvé jako přijíždí jako někam a představuje se, takže to jsem si zahrál, dal jsem si mluvící roli, no. Když na druhou stranu Chaplin jako hrál dlouho jako bez mluvení a byl taky slavný, že jo, ale... Já myslím, že vy už jste slavný tím, co jste všechno vyřešil, mimochodem, ale vy jste původním, nebo vystudoval jste jako kybernetik. No, elektroinženýr, no. Co vás napadlo jít k policii? V roce ještě navíc v 90. To všichni mám pocit, že od té policie spíš utíkali. No tak já jsem byl takový jako v uvozovkách revolucionář, tak mě jako napadlo, že u té policie bylo potřeba, aby tam byl někdo novej. Ano. Tak jsem tam šel, no. Jako když jste viděl tu prázdnou budovu. Já teda myslel, že nás tam půjde víc, ale pak jsem zjistil... Že za vámi už nikdo nejde. Že tam nikdo nešel a všichni tam na mě koukali, protože tenkrát ještě probíhaly nějaký ty prověrky těch policistů, kteří tam jako byli dřív, jestli můžou sloužit dál. Takže začátku, jestli jako si asi mysleli, že jsem nasazený nějaký, takže se mnou nikdo moc nebavil. Dávali mi takový ty jako horší případy, nebo ne horší, ale vlastně jsem se nikam ani nepodíval jako s nima. Uh-huh. Já jsem jezdil rovnou sám. Jako. Rovnou, nikdo s vámi nechtěl. Ale vy jste před rovou si to neměl úplně v pořádku, takže když člověk asi na vašem místě viděl žluto-bílé auto s nápisem VB? No tak s tím jsem měl z začátku velký problém, takže kamarádům jsem to z začátku neříkal, protože jsem jako mě řekl, že teda budu kriminalista a já jsem se jako šel hlásit, ale jako netušil jsem, že dostanu se na oddělení vyšetřování, takže když jako při tom počátečním pohovoru, co jsem jako měl, kdy mě pozvali do kongresový, tak jsem tam přišel první, co mě jako zarazilo, to, že jsem tam seděl a najednou přišel nějaký pán, říká, vy čekáte na advokáta, že jo? Říkám, ne, teď nikdo nečekal, že bych se tam šel jako hlásit. Tak jsem šel vás právě, že podezřeli. No a tam jako začali říkat, jo, vy jste ten novej, nebo vy jste ten uchazeč, tak mluvili o místě činu, mluvili o výsleších, tak říkám, to je taková omáčka, tak jsem jako chvilku i přestal poslouchat a poslední větu jsem jako zarychl, a bavilo by vás to. A jako v tu chvilku jsem si říkal, to je něco divného, tak jsem se říkám, ale to je spíš pro právníka. No, vy nemáte právo, říkám, já jsem inženýr elektro. Kdo vás jsem poslal, jsem tu paní měl napsanou jako na papírku. Tak to je kráva, co jsem...
Ale jako vzhledem k tomu, že jsem jako nikdo jiný se nehlásil, tak jako když už jsem myslel, že, jako, že odejdu, a říkají, počkejte, seděte si. Jste jedinej vás berem. Tak bavilo by vás to, tak jako začali mluvit. A já jsem tady jako musím zase říct, že od začátku, jako když jsem byl malej kluk a koukal jsem na ty detektivky, tak jsem prostě chtěl vyšetřovat vraždy. To bylo takový... Moment, na koho jste se díval? Dělal jsem se na Majora Kalaše. Ano. Jo, pak jsem se díval na Pitaval, to se mi taky líbilo. A musím říct, že musím přiznat, že jsem se díval i na Majora Zemana, protože tenkrát mi to nepřipadlo, že to je tak komunistický, jako když jsem to viděl zpětně. Ale protože to bylo v těch seriálech tolik, tak jsem to ani nevnímal. Takže jsem vnímal tu kriminalistiku. Tak jsem jako to chtěl dělat. Navíc jako musím říct, že na té vysoké škole já jsem dobral jako takový prodloužený mládí. Hrál jsem hodně fotbal, hodně jsem sportoval, že ty přednášky jsem tak jako bral, tak jako, že té možnosti tam občas odpočinout od toho sportu. Po tom tréninku, jasně. Sednout si nebo po těch večírcích. Takže jsem nějak prolez, ale musím říct, že ta škola, jako, bohužel jako jsem si z toho moc neodnes. Takže jako inženýr bych asi moc slavný nebyl. A hlavně ty kluci, kteří byli stejně starý jako já, nebo byli možná mladší, ale nastoupil rovnou potom po té střední škole, tak já tam nastoupil jako inženýr, tak každý den jsem tak pětkrát, šestkrát slyšel, a pane kolego, to jste musel mít na škole, ne, tohleto. No možná jste i měl. No možná jsem to i měl, ale jsem tam nebyl. Ale, a pak jsem si najednou uvědomil, že tohleto mi v tu chvilku nikdo nemůže říct, protože jsem to na škole nikde neměl, tohleto. Jo, ty policie. Takže jsem měl pouze teda dvě otázky, protože opravdu, jak jsem měl ty pomalovaný auta, ty uniformy s těma červenými vložkama, to se mi jako moc nelíbilo. Takže první moje otázka byla teda, jestli se můžu stát na vraždy, tak tím jsem jako je docela pobavil, jak se začali všichni smát, tak no jasně, že budete 10 dobrý, tak se můžete dostat na vraždy. Já jsem se tam pak dostal po 3 letech, ale to zase byla velká náhoda, ale pak jsem měl druhou otázku a ta byla teda, jestli někdy budu nosit uniformu. To se trošku zarazili, říkali jako, máte s tím nějaký problém, tak jsem to jako nechtěl říct přímo na tu policii, ale já jsem byl předtím rok na vojně, kde se mi taky teda moc nedařilo, musím říct. Což jsem splnil tatínek, ten nasluhoval vlastně 2 měsíce, takže ten mi to říkal sám a říká, ale chlap, který neseděl jako na vojně, tak není chlap, takže já jsem to dodržel. Jak moc jste byl chlap? No, 7 dní jsem dostal ostrých, no. A jako vysokoškolák to bylo docela hodně, se tam chvíli koukat jako potom. No, takže jsem to teda říkám, no, já jsem byl teďka rok na vojně a mě jako asi nedělá moc dobře ty uniformy, takže já bych jako, no, tak my nechodíme v uniformě. A pak tam byl jeden, který byl jako upřímně, říká, no, chodíme. Říkám, tak to ne. A on říká, no, 17. dubna, co byl den CNB, do teďka si to pamatuju, říká, 17. dubna chodíme v uniformě všichni. Říkám, no, tak já ne. To bylo nemocnej zrovna. On říká, no, tak se měš dovolenou. Říkám, to jako den. No, jasně, jak si ušetříš, den a 17. se měš vždycky dovolenou. Říkám, no, tak jako, tak jsem to podepsal, no. Ale pak jsem si ani brát nemusel, protože než došlo k tomu 17. dubna, tak to zrušili. No, mimochodem, a tak hodila se vám kybernetika k něčemu? Protože já vím, že jeden z vašich prvních případů ale jo, tak z tohohle vlastně vycházel, že jste vyhazoval nějakého tam odborat, díky tomu, že byli všichni právníci, tak já, když přišel na místo činu, tak jsem se to začal kreslit úplně jinak, než byli zvyklí oni. A některým těm vlastně kriministickým, jako těm soudním vědám, těm forenzním, tak jsem rozuměl třeba víc než ty ostatní, takže mě to jako neto... nikdy mi to nepřekáželo určitě, že jsem inženýr. To chápu, ale co to bylo za případ, kdy jste vyhazoval nějakého figuranta z okna, to mě zaujalo? Tak, živýho, to nebyla figurína. Byl to hasič. Nebyl to figurant, byl to hasič. Byl to případ... nadbytek tehdy. Byl to případ vyhozený paní, nebo vypadlý paní z okna, Když jsem tam přijel na místo, tak se mi to zpočátku nezdálo, takže jsem to nějakým způsobem pro sebe si vypočítával sám. Pak pochopitelně jako policista tohle to nikdo nemůže dělat sám, takže když jsem viděl, jak to dopadne, tak jsem si musel přibrat znalce z oboru biomechaniky, který mi to potvrdil. A díky tomu vlastně ten člověk pak dostal 10 let a bylo to objasněné. No. Takže vy jste se podíval, jak leží dotyčná a no, ona trošku byla dál, než měla být a hlavně ten pán na místě se zase choval, to jsme teď neměli na elektrotechnice, ale už jsem to znal z těch případů, choval se trošku, řeknu, nestandardně. Třeba říkal, že paní si jako vařila v oběd a v rámci toho oběda ještě chtěla něco pověsit a tak se tam natáhla a vypadla ven. Tak jsem se podíval do koše, říkám, kde máte ten oběd? Mal jsem to snět? Říkám, no ale vám vypadne paní z okna. No tak půlku jsem snět, že jo? Říkám, no a ta druhá půlka je?
Vy jste přijel až večer, takže... Dojedl potom. Tak se choval trošku nestandardně, no, takže jsem si to jako tak nějak dal všechno dohromady, obešel jsem si barák, zjistil jsem, že tak, jak on vysvětloval, jak měli krásný manželství, tak to nebylo a musel jsem to nějakým způsobem dokázat, no. Mimochodem, já jsem někde slyšel, že vy považujete za správné si jít potom s těmi odsouzenými do vězení popovídat. Tak za tímhle tím pánem jsem zrovna nejel. Jako. Nejel, ne. To nejel, ale... Ale za jinými jste jezdil, ne? Za jinými jsem jezdil, no. Tak ještě k tomu pánovi, tak jako tam byl pak problém ten, že já jsem musel, jako, aspoň jsem jako v duchu tušil, že to musím nějakým způsobem dokázat na místě, že to musím předvést. On ještě, bych zapomněl říct, jak on byl po mrtvici a ovládal půlku těla jenom. Takže pro něj to bylo jako hodně těžký teoreticky vyhodit ženskou ze stejného patra z okna, která byla docela sportovní typ a všechno ostatní. Tak jsem říkal, že to prostě musím ukázat na tom místě. No a tak první, co mi napadlo, že jak jsem si vzal žlutý stránky a začal jsem obtelefonovat veškerý firmy, které měly jakoby výškový práce. Půlka mě poslala někam hnedka, půlka až potom, co jsem vysvětlil, že by měli být jako u soudu. A kolegové, kteří byli jako trošičku, neříkám zpátečnické, ale měli myšlení, než já říkají, tyhle, co furt tady vymýšlíš, tady si postav jako v okno, tady peřinu, takhle strč do figurantky, vám spane do peřina, máš to hotový. Říkám, no já to musím mít v tom sedmém patře, ale bohužel mi to nevyjde. A šel zrovna kolega Roučka kolem, který byl předtím hasič, a jsem mu to vysvětlil, říká, proč neřekneš hasičům? Říkám, to hasiči, ty hasej, ne, ty ne, neskáču, no, ty dělají všechno. Takže jsem šel za hasičema a ty, jako když jsem jim to řekl na začátku, tak ty s mým nápadem byl naprosto nadšený, protože jak oni chodili... Že jsi skočil ze sedmýho patra. Takže jako, no a strašně se jim to líbilo a jako nejvěřší teda opravdu bylo pro toho, pro mě teda, já jsem si dělal tam těch hasičů, bylo hodně se jistili, všechno pak tam je vedoucího, který to všechno organizoval. A přicházeli jsme k tomu prostě okamžiku, kdy ten figurant měl vletět z toho okna, ale nemohl vyletět sám, to byl právě ten důkaz té vraždy, že musí dostat jako ten impuls. Takže jsem šel za tím vedoucím, říkám, prosím tě teďka, teď to budu natáčet, já to budu komentovat a ty ho vystrč. On říkal, no počkej, to je tvůj případ. Říkám, ty vole, tak ale také předtím vyskočí sám a já, abych zjistil, jako, že ty lana držej a pak já už ho vystrčím. Říkám, naše lana držej. Tak jako tam jdu a opravdu tu chvilku jsem byl strašně nervózní, to je, no to bylo nějakých 27-28 metrů, že strčíte do člověka, který vypadne. Takže jsem ho strčil, jsem se koukal, zjistil jsem, že on na mě mává, strašně jsem mu týbu, jak se proletěl. Takže ta, pak už jsem to chtěl zkoušet znovu, to už mi bylo jedno, ale ten prvotní byl teda jako opravdu, že i já jsem se bál. No to chápu, to chápu. No a zatím jste teda nešel do vězení, ale vím, že jste byl za panem Jonákem, třeba toho jste taky vyšetřoval. Ale tak teď už to můžu říct, protože už policista nejsem, já jsem šel úplně za někým jiným. Ale abych toho frajera neprovařil, tak jsem si vzal prostě všechny, co tam seděli, s kterýma jsem měl co dočinit, takže jsem si vzal pana Jonáka, vzal jsem si pana Roubala, s kterýma jsem jako si povídal. O čem? Tak jak se jim daří. A tak, jo, no. Jak se vám sedí, když jsem vás sem dostal. No, tak třeba to bylo zrovna poté, co utek pan Kajínek z Mírova, kde seděl Roubal, tak jsem se právě pana Roubala ptal, on měl takový specifický druh humoru. Tak jsem se ho právě ptal a říkám jako, no a co, jak se vám tady sedí? A on. Tak jako myslíte? A říkám, no ne, já nemyslím tady na tý židle, já myslím jako, jaký rozdíl mezi Mírovem a Valticema, že jo. Co mě zadívá, říká, no, odpověď na vaši otázku se můžete dočíst ve druhém díle mé životopisné knihy. Říkám, vole, mě utek nějak první díl a on je dávno napsaný a nikdo mě chce vydat. Jo. No, takže takhle jsme se bavili. No. S panem Roubalem. Panem Roubalem. No teď o něm bude, ale pokud vím, několika dílný seriál. Jo. Takže dočká se. Teda už se nedočká, ale bude zvětšněný. No a vy jste říkal, že dokonce tím získáváte zpětnou vazbu od těch odsouzených. No tak já si myslím, že tomu vyšetřovateli nebo i tomu operativci, pokud s tím člověkem pracuje dlouho, protože ono to dlouho trvá. Když se spolu poprvé vidíme a pak, než dojde k tomu soudu, tak už máme nějaký vazby na sebe zpětný. A třeba ten člověk furt může nějakým způsobem doufat, že ho ten soud zprostí. A pak, když za ním jdete, v okamžiku, když už je to rozhodlý a je to definitivní, tak můžete získat zpětnou vazbu, když vám třeba ten mě kolikrát říká, no a tenkrát, kdybyste se mě na to zeptali, tak to už jsem, jako by jsem si myslel, že už jsem někde jinde, než
A to bych se vám možná přiznal. Ale vy jste se nezeptal. Ale vy jste se nezeptali, no. Ale my jsme se zeptali třeba později, takže tam jako stejně zůstal. Ale ta zpětná vazba je dobrá, no. Jo. Jste musel zažít zajímavé figurky těch 90. let. Navíc v té době ta policie neměla úplně dobré renomé a dobrou sílu, zatímco pražské podsvětí asi to si rozvyskakovalo, ne? Tak já vím, že vám nabízeli různé drobné úplatky, zaměstnání. Mě snad ani ne, no tak občas jsme nabízeli, ale to bylo takový jako spíš jenom úsměvný. Ale ty 90. tak o tom je právě ten seriál, to měl strašně dobrý nápad Michal Reitler, aby jsem o tom něco napsal, když jsem mu to vyprávěl, kde prostě, on to tak chrastří, že budu říkat vlastně jeho myšlenku, že to je doba, kdy ta policie už začala hrát aspoň trošku remízu. Jo, ale ty začátky, ty byly teda opravdu hodně těžký. Ale zase pro mě to třeba byla velká výhoda, protože jako mladý na vraždách tam přišel, tak jsem ani na těch vraždách jsem zase nic neuměl a čekal jsem, co bude a myslel jsem, že to budu mít jako, co jsem měl na Praze 4, že prostě budu stávat takový ty v vozovkách horší případy, tam jsem v začátku stál jenom sklepy, nic jinýho. To jsem chtěl zeptat, co byl první případ? No sklep, no. Sklep. V Nuslích. Co se ztratilo? Kompoty. Ale já to bral... Jako nějaký konkrétní? No, paní mi tenkrát říkala, už jsem to zapomněl, jsem si to napsal, už ten papír nemám, ale já jsem byl takový autorismus a jako chtěl jsem všechno řešit a chtěl jsem dokázat, že prostě ta policie teďka se chová jinak, než se chovala. Takže jsem si k té babice, která tam byla, že jo, tam utržený. Já jsem to pak uměl psát naspamně, protože jsem měl samý případ, znamená, že utržením visacího zámku pachatel vnikl do sklepníku a odcizil kompoty. A to jsem už takhle měl vždycky napředepsaný. Říkám, mladý, máš tam další případ, jsem si se doutal, zase jsem tam jel. Ale ten první tam byla babička, oni mě ještě nikdo neznal, že já tam přijel jako mladý. Koupil jsem si blok od Kolomba, nebo jak měl Kolombo, ten samý, mi se strašně líbilo. Tak jsem ho měl na ptel a teď oni tam všichni teď viděli, že jsem novej, nebo já nevím, jestli viděli, ale to jsem byl týden, co ještě mě nerozkřiklo, že jsem úplně novej, tak já jsem byl, opravdu týden jsem byl u policie, jel jsem do Nuslí a oni už tam měli jako všechno volidný, čekali na toho vyšetřovatele a babička plakala. Takže jsem jako se zeptal, jak se jmenuje všechno a pak jako říkám, tak co se vám ztratilo, teď ona mi diktovala ty zavařeniny, ty komy, já jsem to poctivě všechno psal. A pak jako najednou bylo takový ticho a říkám, já si něco musím zeptat. A teď jsem jako neměl žádný vzor, protože major Zeman kompoty jiné neřešil. V Pitavolu to taky nebyl, Kolombo taky ne, ale jak jsem si jako říkal, co by asi on se zeptal, kdyby tady byl. Ještě jednu věc. A pak jako říkám, chtěl jsem to objasnit, tak jsem se na ní podíval na babičku docela tvrdě, aby mi nelhala a říkám, kdo všechno věděl, že zavařujete. A ona zase jako jak... Ona jak jako byla jaková, že se mě teda říká, no, teta Běta, říkám, kde bydlí a už jsem si psal plán, kdo za ní pojede, že jí budem být, jestli Běta nerozkecela, že tam ty kompoty jsou. Jestli je z Moravy, teta Běta. No, ale nenechali mi ten případ, jako do tebe pak padly další sklepy a nedostal jsem se k tomu jít úplně. Jako ta babička do dneška. Takže dá se říct, že jako těch vražd se musím zaťukat, vyřešil spoustu, ale jako na kompoty dobrý nejste. Ne. Na to jako nemám talent prostě asi. No. Rozumím. Sudy s orlický přehledy není problém, ale odcizené sklenice s kompotem. Tak oni to většinou kradli bezdomovce a tam ty domovní prohlídky nejsou, protože oni nebydle a hlavně to hnedka sežrali, takže těžko se to dělalo. Neměl se na to žádný tým a... Ale takže myslel jsem si, že to jako takhle bude, jako, ale ono pak po půl roce dostanete úplně jiný grif, takže jako po půl roce, když jsem měl sklepák, už jsem se na nic ani neptal. Jo. Ptal jsem se, jestli jsou pojištěný, jestli takhle jsem to vyplnil, šel jsem pryč. No, ale... Takže česká kriminalistika má velký pomníček v podobě Otýlie Vranské a vy v sérii Kompotu? Já, no, já jsem říkal, že aspoň někdy bych nějakého toho pachatele jako chtěl chytit na starý kolena, ale pak se mi to nepovedlo, takže jako, kdo chce být v klidu přede mnou, tak může krást ve sklepy, dá se říct. To by bylo krásné, kdyby se vám přišel přiznat jednou. No. Roky jsem kradl, vykrádal sklepy. No ale vrátíme se k těm 90. letům. Já vím, že tehdy tak třeba tady fungovaly různý mafie, Arménie, Srbsko a tak dále. Ty vám prý nabízeli, že to tady vyčistí, když budete spolupracovat? No tak nespolupracovat, když tak nějaký jako nabízeli takový obchod, protože ono to asi podle mě v Rusku nějak tak fungovalo. My jsme se k tomu trošku postavili jako česká policie trošku jinak a chtěli jsme to tady vyšetřovat.
kazilo nám to statistiky, že jo, takže bylo to velice těžký, no, ale já jsem třeba psal v 96. to jsem si pak pochopitelně začal doplňovat právnické vzdělání ještě, aby jsem něco uměl víc ještě, tak jsem psal bakalářskou práci na téma vlastně faktory ovlivňující objasněnost trestného činu vraždy a v tu dobu my jsme měli řádově nějakých 60-70% objasněnost, 20 vražd jsme měli neobjasněných, jo. A četl jsem si tam v těch starých jako bilerách, v těch, takových těch memoárech, a, takže tam je, on to řekl, teda nějaký ruský vyšetřovatel, už jsem si nezapomínal, který, ty ruský jména se snažím zapomenout. Takže tam bylo, že neexistuje dokonalý zločin, ale existuje pouze nedokonalý vyšetřovatel. Ano. A já jsem tam to rozebíral na případu, kdy prostě nám jeden Rusák v pátek přiletěl na Ruzyň, vzal si taxika, přijel na hotel do centra Prahy, tam se ubytoval, pak si chtěl nadýchat pražského vzduchu a jak vyšel z té recepce, tak tam stál nějaký frér a pokropil ho prostě škorpionem. Sedmkrát ho trefil sem nahoru, český člověk by okamžitě zemřel, tenhle ten pochopitelně přežil. Takže jsme za ním jeli do nemocnice a on se řekl, že se s náma vůbec bavit nebude, že nechce nic mluvit. A pak podepsal revers, přijeli nějaký vodní soudruzi z takový ty alamary velký, takže ho naložili do toho a odvezli ho do Ruska. A já říkám, no a co já jako, jsem tam to rozebíl, říkám, co jako vyšetřovatel, já na to mám objasnit, když ty lidi s náma nespolupracují, jsou prostě úplně... No ale ve finále, jestli ty mafie si dali trošku říct a řekli si, že se tady budou trošku užívat, nebo že viděli, že se do nich jako furt jako motáme... Ale najednou v roce 2010-12 jsme se k těm 100% blížili, nebo dokonce jsme to i někdy, musím zaťukat svým kolegům, někdy je dosáhli a bylo to tak. No, ale ty 90-ky prostě byly takový, že třeba za totálu, co mi vysvětlovali, že jo, kolegové, já jsem to nepamatoval, tak měli prostě jednu vraždu střelnou zbraní za 2-3 roky a my jsme v 95. měli 23 vražd. Teď jsme měli jednoho balistika, který byl zvyklý na takovýhle formol, že si udělá jednu vraždu za 3 roky, se furt něco zkoušel a najednou jsme tam furt něco nosili zbraně a on jako nestíhal, jo, tak pak těch balistiků pak bylo víc, ta policie prostě na to nějakým způsobem musela reagovat. No, no dočetl jsem se, že v roce 90, 212 vražd, v roce 98 už... A to jsou republikový. Co má republika? No ne, že byste všechno řešil, to je jasný. V roce 2020 už jenom 130. Jo, padalo to, 2000 klámalo, že my jsme nejvíc měli v Praze asi v roce 99, tak jsme měli asi 65 vražd, pak to spadlo dolů a pak jsem říkal, poštu 40 už to nepůjde. No a pak nám to spadlo i po 20 někdy. No, no tak to je krásný. Mně se strašně líbila vaše někde věta, co neví média, neví pan ředitel. A co neví pan ředitel, kriminalista nepozná na výplatní pásce. Takhle to chodí? Nebo chodilo? No, úplně ne, ale já jsem vysvětloval tímto, já když jsem jako, nechtěl jsem být nikdy mediální hvězdou, ani se tak nikdy necítím. Ale já, když jsem vyšetřoval jako řadový vyšetřovatel, tak jsem nikdy v televizi nebyl. Párkrát mě provařili někdy, že mě teda někdy vyfotili na místě, ale vždycky jsem říkal, že to nejsem já, že to je kamarád, který je stejně velký jako já. A půjčil jsem mu svoje boty, protože jsem měl takový adidasky, který docela svítili. Ale pak, jako když jsem se stal vedoucím oddělení, tak někdo jako vystoupit musí. Jo? A musí ten případ prodat a musíme říct, jak jsme několik dní nespali, jak jsme toto, a pak, když nás chvali novináři, tak pan ředitel má radost a když má radost pan ředitel, tak někdy mají radost i moje podřízení. No. Takhle. Uměli, tak nevím, jak je to teďka, že už tam nejsem. A potom jste skromně teda napsal scénář k případům prvního oddělení, což byl mimořádný úspěch? No tak já teďka, jak zamečil pan Kozák, tak to právě musím říct, jako, jak to bylo popravdě, já jsem nikdy do showbiznesu nechtěl jít, ale díky tomu, že on je výborný spisovatel, tak první knihu, tak napsal knihu básní. Jmenuje se to Navzdory dětským čtenářům a tam dostal nápad, jako jemu bylo líto, že on bude strašně slavný a já ne. A tak zrovna asi trošku, on jak není zvyklý na alkohol, tak to oslavoval, že mu to jako schválili tu knihu a volal mi v tom největším rauši, jestli to jako umím kreslit. A protože já jsem se s ním nechtěl bavit, protože to bylo docela už pozdě, tak jsem mu odvětil, nemůžu to říct, jak jsem to řekl, ale řeknu to trošku. Můžete. To, že dámské přirození umím dvouma tahama. A on se s tím spokojil a takhle to položil a já jsem si myslel, že tím to jako hasne. A on za 3 měsíce přišel a říká, tak potřebuji něco nakreslit. A říkám, co on říkal, jsi se vytahoval, že to umíš dvouma tahama, vole, to ukáž, vole. Tak jsem to furt oddaloval, ale pak už jako opravdu bylo jako ke konci už jako už to bylo jako napjatý. On říká, ale musíš si koupit tuš a musíš si koupit čtvrtku.
Já měl zrovna noční a byl jsem v práci, neměli jsme teda žádnou vraždu, tak se jako inženýr, že jak jsem to nejdřív rýsoval, ten čtverec a... Přesně. A teď jsem to narýsoval, až to byl jako souměrný, říkám, to je jako hnusný. Ale teď jsem to, tak jsem to zase zahodil, na štěstí těch čtvrtek jsem měl víc. Vražda žádná nepřicházela, jak jsem furt kreslil. A už to jako finišovalo, říkám, já v půl osmi jdu domů a byla pátá hodina, furt jsem nic neměl. Tak říkám, já mu dokážu, že opravdu kreslit domů. Tak jsem, jako těma, tak jsem to dělal jako od ruky, pak jsem tam udělal i pánský přirození, aby to jako bylo takový vyvážený. Jasně. A nechal jsem mu to na vrátnici, protože jsem šel domů dřív a on si tam proto přijel a jel okamžitě do toho nakladatelství. A on tam teď mi volal, že jsou mě nadšený. Pak jsem si, protože on zase ty básničky měl takový trošičku jako lehtivý. A tam jako pak byla, vyšla nějaká recenze a tam napsali, že jsem se nádherně napojil jako na toho autora a že vidět jsme spolu spjatí, jo. Takže tím jsem se dostal vlastně do showbiznisu a zjistil jsem, že to není tak těžký. Ne, tam může být každý. Takže pak zase jsem mu to chudák oplatil. Chudák vydává desky celý života. Takže pak jsem mu to oplatil, když jsme jako začali psát, tak jsem si půjčil vlastně jeho jméno, Tomáš Kozák. Ano. Čím jsem mu zkazil vlastně to spisovatelské jméno, protože on jako pak mě říká, ty když jako si někdo chce vygooglit, tak napíše Tomáš Kozák a vyskočí mu Vetchý, že jo, okamžitě. No. No a on říká, a já jsem nikdy vždycky až tam dole s těma knížkama, takže... A pak tam jste vy s těma kresbama. Pak, no tak s těma kresbama už tam, já už tam pomalu nejsem, ale zase je pravda, že ještě potom jako jsem ještě ilustroval druhou knížku, to jsem měl Sputnik, tak to jsem ilustroval taky a tam už mě volal jako chytře a říká, hele, ty máš tu akademii, víš, policejní, říkám jo, takže tam vyšlo ilustrace akademik Josef Mareš. Tak, třetí knížku napsala, tu už jsem mu odmít ilustrovat, protože jsem měl ty scénáře a to... Jasně, jako, teď už... A Bůh se jmenovala, že nevím, jo? Že jsi se tak prodával, jak ty první dvě, možná, že ne, ale to už mi vyčítal, že jako, no jo, já jsem tě dostal do showbiznisu a ty ses na mě vyprt, ty už si teďka píšeš scénáře, ale... No, nejenom, že scénáře, a vy teď budete mít ještě sepsal scénář k seriálu Docent. A to už nejsou no. Skutečné příběhy, tam už jsi začal, tak, vám to nestačilo? Já jsem si chtěl furt vymýšlet, ale. Ono to vymýšlení jako pro mě je jako i zábavnější, než když to musím popsat, že tam jako nemůžu překročit nějaký hranice a tak dále. Tak třeba když jsme psali první oddělení, tak jsme napsali 12 dílů s tím, že 13. si vymyslíme s Honzou Malindou, který to se mnou psal a schválně se to diváci poznají. A pak nám to pan Reitler jako rozmluvil s tím, že skutečná kriminálka, skutečné příběhy, skutečné postupy, takže jsme to nemohli. A já furt něco měl v sobě a nemohl jsem to ze sebe dostat. A pak, když jsme se teda jako vlastně domluvali s Jirkou Strachem, který to režíroval, toho docenta, tak jsem měl takovou volnou ruku, že něco můžu vymyslet. A to mě teďko zajímá, když jste si vymýšlel kriminálku, no. Tak jste se vžíval víc do toho pachatele, nebo do toho tak budete ne, ne, pochopitelně, já to vždycky píšu ze strany té policie, ale... Ale mohl konečně spáchat dokonalý zločin, na který byste ani vy nepřišli. Ono to je právě i o tom, jako že někdo třeba říká, ono to není tak rozšířený, ale slyšel jsem, ty vole, on, žádný scénarista není, on to prostě napsal tak, jak to bylo. Jasně. No. Tak jsem jako zkusil něco jako napsat, co nebylo. No. Ale zase tam to, zase, protože jsem bývalý policista, tak musím se držet nějakých mantinelů, takže tak má kvíto moto, že ten zločin se nikdy nestál, ale pokud by se stál, tak by policie postupovala asi takhle. No. A dobrý, rafinovaný vraždy, jo? No tak to nemůžu prozazovat, protože někdy to bude v televizi, tak abyste nějak neprofláli. Můžete aspoň naznačit, tak neříkejte nám, kdo to udělal. A takhle, asi to dobře dopadne, ne? Dobře to dopadne a, vrahem, a vrahem není zahradník. Není. My se budeme těšit. Josef Mareš.